Irsko je ostrovní stát, který se nachází v severozápadní Evropě, západně od Spojeného království. Celková rozloha Irska je přibližně 70 000 km² a žije zde přibližně 5 milionů obyvatel. Hlavním městem je Dublin s přibližně 600 000 obyvateli. Úředními jazyky jsou angličtina a samozřejmě irština. Irsko od hlavního ostrova Velké Británie odděluje Irské moře, to je na severu odděleno od Atlantského oceánu Severním průlivem a na jihu je odděleno od Keltského moře Svatojířským průlivem. Pro irské vnitrozemí jsou spíše typické nížiny a jezera. Nejvýznamnější jezera leží převážně na řece Shannon, která je 368 km dlouhá, což ji dělá nejdelší řekou na britských ostrovech. Pro irské pobřeží jsou naopak typické hory. Nejvyššími horami jsou na jihu Černé hory a nejvyšší horou Irska je Carounto Hill s 1041 metry nad mořem. Teď něco k historii Irska. Na irský ostrov přišli v době železné Kelti. Ti na ostrov dovezli vlastní jazyk a kulturu. Za jejich působení bylo Irsko rozdělené do mnoha menších království, které mezi sebou válčily. Křesťanství se začalo v Irsku hlavně šířit po roce 432, a to zásluhou prvního irského arcibiskupa svatého Patrika. Díky němu se taky každý rok 17. března slaví Den svatého Patrika. Pro tento svátek je typické nosit zelené oblečení a jíst ideálně i zelená jídla. V 8. století do Irska začaly podnikat nájezdy vikingové a v této době také vznikla největší města. Mezi ně patří například Dublin, Wexford, Cork a nebo Limerick. Od 16. století do roku 1922 bylo Irsko v podstatě neustále anglickou kolonií. Za tuto dobu nastal v polovině 19. století největší zvrat v novodobé irské historii, velký hladomor, kvůli kterému muselo ze země odejít přibližně 2 miliony lidí a odhaduje se, že až další milion zemřel. V roce 1922 byl vytvořen Irský svobodný stát, který se v roce 1949 jmenoval na Irsko a byla tak vytvořena svobodná republika. Do Evropské unie Irsko přistoupilo v roce 1973. Od té doby se z ní stala ekonomická mocnost s velkou úrovní vzdělání obyvatel, hlavně díky technologickým nadnárodním společnostím jako Apple, Google nebo Microsoft, které kvůli nízké korporátní daní mají v Irsku sídla. K irské ekonomice přispívá i turismus. Turisté se jezdí hlavně dívat do přírodních parků, k útesům a na hrady a zámky.